to je tady dole, kterou jsme navštívili. Tak to je ještě jedna kasárna. Teď se podíváme do Bystra, do Vidělny. Do Dukla. Tak jdeme tam. Dneska je otevříno. Já jsem si zaparkoval kolo. Bystro Dukla WC, tak tady máme nápis. Tak to je jídelná Jarom. Podíváme do kuchyně. Ještě. Tu jsou lampy. Tady už roste vegetace. Zajímavé. Jsme v kuchyni. No to je nádhera. Tak, výdejní okýnka. Prava S. No. Je to nějaký bezmoc. Sklad proviantu. Pět sklad. Je tahová šachta. Do suterénu, východ. Pět sklad. Lítaj. Mývátka, toalety. No. Jsme ve finále. Stáli kuchaři, vydávali jídlo. Tak, a jdeme na schod. Poslední pohled. Jídelnu.